Dům zahraniční spolupráce uvádí sérii Jak připravit odbornou zahraniční stáž, díl 3. Teď už víme, jak správně postupovat při plánování odborné zahraniční stáže. Můžeme se tedy více zaměřit na to, jak správně nastavit jednotku výsledků učení. V domě zahraniční spolupráce nám poradili, že existuje šablona, která nám práci zjednoduší. Pojďme se podívat, z čeho se skládá. Název jednotky výsledků učení musí být konkrétní a vztahovat se ke specifickým odborným činnostem vykonávaným v rámci stáže. Při vyplňování názvu a kódu oboru můžete využít národní soustavu kvalifikací. Pak je třeba uvést úroveň evropského kvalifikačního rámce a délku stáže. A můžeme se vrhnout na vypsání očekávaných výsledků učení. Průměrně obsahuje 5 až 10 výsledků učení. Vždy je třeba brát v potaz délku pobytu, pokročilost vysílaného žáka a cíle konkrétní stáže. Výsledky učení je vhodné formulovat pomocí aktivních sloves ve třetí osobě. Vyvarujte se vágních a těžko měřitelných výrazů, jako třeba pochopit nebo orientovat se. Pro krátkodobou stáž v délce 2 až 4 týdnů vypracujte 1 až 2 jednotky. Pro dlouhodobou stáž delší než měsíc je vhodná 1 jednotka na každý měsíc. Když se v průběhu stáže změní její obsah, je nutné ve spolupráci s partnerskou firmou upravit hodnotící záznam. Nebojte se, s každou další stáží vám bude příprava připadat snadnější.